Tak, zdravím lidičky, zdravím, zdravím, já si to tady ještě trošičku nasvítím, abyste na mě dobře viděli. Jo, už mě vidíte trošku líp, není to úplně žádná sláva. Každopádně, co dneska budeme hrát? Dneska budeme hrát PUBG, dneska budeme hrát PUBG Close Experimental verzi novou mapu. Experimental server novou mapu. Zároveň, co budeme hrát, tak tady bude i soutěž o Steam klíče. Na to, abyste mohli soutěžit v Steam klíčích, musíte být na Twitchi. Musíte být na Twitchi, na konkrétně přímo na mém akountu. Musíte mít být follower a do chatu musíte napsat vykřičník soutěž. Soutěž, bez háčku, bez čárek. Soutěž. S tím, že v 9:30 nebo kolem 10:00, nechci stanovat přímo čas jako danej, tak budu vybírat jednoho člověka, tomu pak, respektive já ne, ale je to nastavený s Teamlabs chatbotem, ten vybere, v podstatě já stopnu tu soutěž a ten bot vybere potom, ten bot vybere jednoho výherce podle toho, kolik se vás přihlásí. Když vás bude dost, tak tak se to prostě random vylosuje. Jediný podmínky jsou právě být followerem. Takže tímhle s tím způsobem a samozřejmě ještě být přihlášený do té soutěže. Každý den bude ta soutěž. Do budoucna mám ještě asi 5 nebo 6 klíčů na Steam. Nějaký ty random klíče. A do budoucna mám v plánu pořídit, až mi dojdou klíče, tak pořídím Humble Bundle Subscription. A tam budu mít spoustu klíčů, takže se máte na co moc, na co těšit. Xtarmit, X, díky moc za follow, vítej, ahoj, ahoj. Každopádně jdeme hrát. A puštím ten experimentální server. Xtarmit, X, nezapomeň se přihlásit do té soutěže, vykřičník soutěž, aby si nepřišel potom o ten klíč. Jedna ještě podmínka, je potřeba tady být v těch 9:30 nebo 10 hodin. Zpětně už nedávám klíče. Jo, to je dost důležitá podmínka. Dost důležitá podmínka, to bych měl dát asi i do toho komandu, že jo. Steam, ne. Giveaway. Edit. Slosování. Výherce musí být v době slosování na chatu. Tak. A je to tam. Tak já to mám spuštěný. Jdeme asi trošičku si zahrát. Tak, zkusíme solo. First person, jdeme na to. Jinak X-Star, jak se vede, co jinak paříš, na co nejraději koukáš, já si asi tady dám i nějaký. Já jsem dneska přemýšlel, jakým způsobem, já to tady motnu. Jakým způsobem budu dál pokračovat? Jestli budu pokračovat jenom na YouTube, nebo jestli budu pokračovat dál, jak kdyby na Twitchi. A pořád nad tím přemýšlím, nevím, jakým způsobem se rozhodnout. A proto mě napadlo, že bych tady dal ten na tom kanálu přímo. Že bych dal ten půl. Tady ten půl už není. Hello. Čau, čau. Jo, to je ve hře. Hi. Říkal, ale nejsem na tom. Nejsem na... Are you guys idiots? Hop.
to tam. Tak. No, mapa se nezměnila, jak to tak vypadá. A vypadá hodně podobně pořád. Tak. Skočíme někam. Pro začátek někam. Zajímavý místo. Jsme sem, Rivertown. Zdravě, jak to bude se FPS-kama? Jestli to bude hryzat nebo ne? A jestli už trošku přidali ty textury, které tam chyběly minulý týden nebo před minulý týden. To jsem hodně zvědavý. Hudba je dobře slyšet, já doufám, že jo. Když tak se ozvěte. No, spoustu nábojů. No, paráda. To chci vyhodit. Mat. Tady někdo? OK. Vypadá to zajímavé, mám dvě čtyřky. Jdeme dál lootit. No, to mi je SMGčka. Vypadá, kdybych tady byl sám. Čau, čau. Starmi, co paříš, když paříš? Už někdo byl. 416 je vzal. OK. Tam. PUBG CSGO. To spousta lidí z CSGO přešlo do PUBG. No to je dost dobrá hra, no. Máš přístup na tenhle server, nebo nemáš? Ale karka.
Běru hnedka. Círku. Musíš mít to, musíš mít klíč. Výsledku rozdávali se asi předtím. Možná se ještě budou rozdávat nějaký. Takže pokud jsi žádný klíč nezískal, tak to je možný, že nemáš přístup. No. Kompresor na SMGčka bych potřeboval na AR-ko. Tohle. Jo jo. Co to dělá, vole? OK, to byl lehký kill. Má. Tak to bylo. A chtěl jsem supresor, mám ho mít, vole. Quick draw extended. Hezký, jdeme do prostředka. Jinak tady mám docela zajímavý ty. Můžeš používat random funkce. Vykřičník random. Ale napiš vykřičník s tím, budeš mít profil. Se kouknout. Tak už běží dál. Zóna je tady kousek. To vyplatím. Jinak mám tady takovýhle funkce. A nevím jestli, jak to, že mi to nefunguje zase. OK. Nefunguje. Sound file mi fungujou. Aha, OK. Blbne mi trošku Steam bot. Nejde mi psát do toho. Ale Spike'a znám. Spike je docela dobrý, no. Docela topka, no. Kdo nezná Spike'a, to jako kdyby nehrál, to je. Já znám Spike'a. Hraj Spike'em. Se Spike'em. Zrovna teďka hraje něco, ne? Nějaký turnaj nebo něco takového. Jsem právě viděl. Že hraje s nějakýma kukama. Ale nevím, jestli hraje turnaj nebo... Hraje dobře, no. To borec. On byl na nějakých turnajích, ne už? Jo, streamuje o tě, no. O co, že byl i v mezinárodních turnajích, ne?
Byl týpek nebo nebyl? Tam někdo? Mazariny, no. Tak je docela známý streamer. Mazi hraje docela fajn, no. Ale Spike hraje líp, bych řekl. Mazi se docela vozí, no. Jak Dave, on má svý dny, no. Světlý dny. Řekl, že bych se k něm vůbec ani nepřirovnával. To hraju spíš tak jako rekreačně. To nedá vůbec přirovnávat. Mám strašně málo hodin. Ale hodiny jako nezáleží asi, ale... I to kill death ratio není úplně... Takový, jaký bych si představoval. Občas řeším mladou a tak, no, takže na PUBG moc nejsem. Ale hrajeme každý večer skoro. Jsem tam měl nedávno 40, ono se to asi vyresetovalo. Jako za 4-20 hodin asi nenahraju, no. Hraju jenom po večerech, takže... Jako jsem schopný, když jsou 4 dny, kdy opravdu hraju. Každý den ty 4-5 hodin udělám, no. Že necelých 20 hodin, kdy nenahraju. Schopnej to jako udělat, ale... Nebo když je víkend, tak hraju třeba 6-7 hodin. Tady je ten drop. Bývám jak to? Zmatený. Ale už to nemá takový lagy. Trošku optimalizovali tu mapu. Vypadá trošku líp mi přijde. Než minule. Hrál před 14 dnama. Už to docela jde hrát. Byl zadarmo, ty vole. Ten byl taky zadarmo. Ty vole, kurva. Kurník. Jdeš do pytle. Nech mě na pokoji.
Byly zadarmo killy, se nepočítaj. Ty lidi přiběhli jak... Kdyby se nechumelilo. Ale tamhle ten týpek je na prd. Někde tamhle bude... Ty pán. Tady to do mě kropil. Já nevím kde je. To asi vzdal. A já budu muset do zóny. Jsem ve vodě, dostal jsem headku asi. Ta voda je úplně jiná, to jo. Já vím, že se dá přiblížit, ale já to nechci přibližovat. Ať nebudu mít cíl. Po nás živejch. Někdo plave? Někdo neplave. Byl týpek. Má nějaký týpek. Někdo z vody? Někdo z vody nepřišel. Ohoho, to byl hezký headshot. Vůbec nevím odkud, ale dobrý. Jdeme dál. Ale jo, jak to přiblížíš ještě víc, když míříš? Hele, musíš dát buď shift, primárně je to shiftem. A to zadržíš dech a většinou třeba na first, na ty, na redotě si to trošičku ještě přiblížíš. Jo, já to mám třeba nastavený na pravém tlačítku myši. A funguje to pro mě docela dobře. Když jednou kliknu a nedržím to, tak to zamíří. A když to zmáčknu znova a držím to, tak zadržu dech a takhle to mám jako primárně nastavený. No. Jinak primárně, když nainstaluješ na moje hru, tak to máš na shiftu. A mě to nevyhovuje, protože to mám na maličko, já mám maliček takový jako takový málo citlivý, no. Takový. Takový nic moc, no. A jinak ano. What? Nový zvuky. Nový zvuky, to je paráda. To hudba hraje? Jo, hraje. Já to mám puštěný do sluchátek hodně, hodně potichu, abych slyšel hru. Ono mě to občas ruší.
Kam mám skákat? Jo. Jestli na to máš net, tak klidně. Tam si můžeš nastavit i menší kvalitu, no. Můžeš, můžeš. A nebo nechceš hrát PUBG se mnou potom? Můžeme zahrát spolu. Skákat sem. Stačí v solo hře. Můžeme zapařit třeba, nevím, od půl desátý nebo od devíti. Já většinou hraju s lidmi, kteří jsou na streamu. Zas tolik netryhardím. Ta skála tady. AKčko je super na začátek. Se líbí AKčko jako na začátek, ale potom pozdější fázi už AKčko zahazuju. Vyměňuju. Třeba vůbec AKčko nevyhovuje. Ale rozlišení můžu mít klidně. Respektive já hraju na full HDčko. Ale jako co se týče nastavení grafiky, tak můžu mít klidně všechno ultra, ale nevyplatí se to ani na tom nejsilnějším počítači. Máš nějaký, potom máš dropy, ještě ta hra není úplně optimalizovaná těma směrama. Pak máš dropy a úplně se to nevyplatí. Potom přijdeš do nějakého fightu a máš nějaký FPS dropy. Já mám docela slušný počítač. Říkám, že úplně nejsilnější, ale i tak mám prostě dropy potom. Mám na ultra zhruba nějakých 70 FPS, ale milisekunda rozhodne o tom, jestli přežiješ nebo ne. Proto to hraju tak nějak jako na je možný nastavení. To nastavení možná nahraju na YouTube a ukážu vám, jak to hraju. To hraju i special v barvě. Nastavení toho crosshairu a obecně ty barevné škály trošičku jinak. A to je spíš o takových nějakých osobních preferencích. Vezmi toto.
žádný lidi. Nějakou sniperku a nějakou pěknou... Pěkný... No aimu nějakou. Takže Hydr si můžu vzít, tohle nepotřebuju. Potřebuju... No, to možná taky. Ale first player, first person hraju nejčastěji. Třetí osobu hraju občas jako for fun. Ale nejčastěji hraju první osobu, protože když bych se chtěl třeba zúčastnit nějakých customek nebo tak, tak většinou jsou to právě první osoby. Třetí osoby se moc customky nehrajou. Jako nějaký turné. FPP no. A jde dobře pro mě. Panečka. Tady někdo? Není tady někdo? Enerjack. Nemám místo na Enerjack, jo takhle. Nezupra. Potřebuji, ale čtyřková skoupa se hodit bude. Demko Counter. Hele, budeme 29 už skoro. Bude skoro 29. Nebude. Jsem starý pardál. Starý pardál a... Ale pořád hraju, asi myslím si, že budu hrát ještě minimálně tak do 50 do 60, dokud mi budou sloužit oči. Oči. A uši, tyhle hře. Tak. Vybraný, ale drobky si můžu pozbírat. Ty drobky jsou docela macatý. Ty vole. M416. Zrovna jsem to dořekl. Zatím jsem nikoho nepotkal. Ani jsem toho týpka nezahlídnul. Tě. Ten byl mě schovaný v pralese. Tě. Nevadí. Budem chodit na větší frekventovaný místa. Nebo budu chodit one man squad.
No, já jsem zvědavý, jestli přijde Macek a spol, Lagardo. Když tak napíšu. To jsou hráči, který právě s kterými hraje nejčastěji. Jo, tady mám nějaký přátelství. Žádost o přátelství, tak to přidáme. Tak. Skupina. PUBG. Otazník. Do toho Rivertownu. Trading center, to jo. A taky masakroidní místo. Ale jo, tahle mapa mě bude bavit docela. Je trošku rychlejší. Taky asi záleží, kam padneš. Ale jsou tady nějaký hráči, OK. Do té velké budovy, a tam je taky ten kupek. Dobrý den. Musíš trošku předvídat, kámo. Říká ten, co teďka dostane na prdel. Čau Lagardo, čau čau. Už poznám, když přijdeš, ty. A ti to funguje, jak to, že ti to funguje, ty? To nefunguje právě. Nemůžu dát ani random. Pytle. Kontrol 1, už mi nefungují ani ty nastavení. Masakr. Hotkeys. Kontrol nám 1, no. Twitchbot, Twitch streamer. Jo, takhle. OK. Tak mi dejte chvilinku, teď možná dostanu na prdel. Na chvilku offline. Nejsem bot. Storefront. Tak. Vehicles. Tady jsou vehikly. Vehicles. Login. Authorize. Super. Connect. Pick up. By mi to mělo fungovat. OK. Zbraní jak... Masakr toto.
A jinak jako dobrý, no, ten sad violin je fakt čistě jenom pro tebe mi přijde. Nikdo jiný ho nepoužívá skoro. Teď ještě Shrimp ho používá občas. Rukama. Budeš hrát, Lagardo? Pojď rád. To máš večer s ženou. Počkej. Já to jdu rašnout. Hledám terč, ale někde nikdo. Dostanu terčem já, to je. Oh, je. Tady se někdo postřílel, ale... Kde je teďka za výbuch? Tady je nějaký rychlý soličko. A pojď na experimentálku, ale. To zdá, že jak je ta mapa menší, takže to poje rychlejc. Ale všichni jak skáčou na jedno místo, to je tak... Tady nikoho skoro nepotkáš, no. Tak bývá, no. Slyším tam zvuky, běžím. Bombardírum. Chci někoho potkat.
Tady nikdo není. Opuštěná hra. Já ti nevím. Jestli oni to neměli udělat ještě menší. No co ty naživej, ani se nesnažím ty. Jeden kill mám. Co teď? Koukne nebo nevykoukne. To bude obíhat. Nebo co bude dělat? Dělej. Dělej něco, vole. Move, move, move. No, tak já už běžím, vole. Jak nedáš, vole. Snažím umřít, vole. Jsem střílel po něm, úplně open. No, vidíš, umřel jsem. Stačí? Tak pojď. Máme duo. Jsi na tom? Na... Nejseš na Discordu? Pojď na Discord. Já jsem se tam akorát mutnul, to je všechno. A je jen. To jsem se bála. Pustí nový zvuky. Dáme tu man squad. Tady totiž není duo. No a já přemýšlím o tom, že přestanu streamovat a že začnu čistě jenom na YouTube dávat nějaký content. Ty nějaký top highlights a top moments a
10 top odd shots a tady ty věci. Trošku na sebe upozorním a uvidíme. Jsem to. Jo. Jsem zrovna říkal, že to, že přemýšlím o tom, že přestanu streamovat a že začnu dělat jenom na YouTube. A nebo třeba jenom jednou, dvakrát týdně budu streamovat, jinak budu dávat na YouTube. A naberu také kdyby sledovanost. Hey, ready. Pagardu. Je tady. Jo. Tak tady jsou úplně úžasný rewardy. Jaký? Dal jsem si právě otevřít nějaký bedny, víš, za ty falešný prachy. No. No a dostal jsem UMPčko. A hezký? Oranžový, no, takový. Jo, to mám taky dvakrát. No a docela pěkný oblečení. Ta čepka je docela pěkná. Máme červený kalhoty. Jsou drsný. Vydrž kouknu. Docela hezky. No, pojď. Jdem. Jseš někam dofrekventovaný, nebo? To je jedno, prostě někam. Já tuhle mapu neznám, takže je to na tobě. OK. Podle toho, jak poletí mapa. Teda poletí letadlo, ne mapa. Mapa neletí. Poletí letadlo, tak tu jdem. Jsme mohli do nějakých takových těch velkých rezortů. Tam spadne sice hrozně moc lidí, ale bude prča aspoň. Pařil jsi včera? Do Coco Farm? Coco Farm můžem taky, no. Nevím, ty jsi to označil. Jo, já jsem označoval všechny. Tady jsi ty velký. Místa. Tady je taky docela dost lootu na té pláži. Komerc. Záleží jak to poletí, no. Že letí to odsaď, to znamená, že bychom mohli do toho training centra nebo Rivertownu. Training center. OK. Tak půjdeme tady na tu stranu, jak je žlutá. OK. A nebo chceš víc do zádu, tady do těch? To je jedno. Prostě někam skočíme, rozstřílíme teda sračky. Jo, jo, ale skáčem na jedno místo, jo? Na žlutou, jo? Jo. Skáčem, teď. Jinak ten event, co byl teďka posledně PUBG, no. Tak je superovej na trénink, že to je hrozně rychlý. Jo, to bylo hodně dobrý. To je fakt superový, no. Protože tam prostě se respawnuješ pořád a to hodně hustý. Teď to bude krutý, jo, připrav se na to.
Je tady hrozně moc hráčů. Jo. Prostě čap mě zbraně, nebe. Mám zbraně, kva. Já mám sračku. Tady máš ještě zbraně, kde bys si chtěl. Nemám batok. Také. Vím, že ano, na náboje. Petra. Tady máš amu. Mám. Máš nějakou skoupu? Ne, jenom redoutu. Já hodím jen tam granát. Ty vole, to je vedle, vole. Pojď, jdem tam. Moment. Pozor, pozor, granát. Jsem tady vedle. Vidím jednoho. Kde ho máš? Na 265. V baráku. Akáčko tady. Potřebuji nějakou... Nějaký baťušek, ale baťušek. Vezmu asi akáčko místo toho... ...vektora. Mně se nějak nestřílí, to je divný. Říkal, že tato bude akční hovno. Musíme do jiných baráků. Já už vidím týpka. Kde? Na 280... 275. Mážo. Jen na klej. Je tam pořád ještě. Bacha, za tebou, za tebou! Jej. Nestačil jsem. Snaž se. No jo. Otočil jsem se rychle. Ale nestačil jsem. Já jsem nereagoval moc rychle. Ne? To musí. To celý tým je proti nám, jo. Tak bacha na to. Jo, vydrž. Champion Mike začal streamovat. Yeah. Connecting, waiting for response. No dej ready. Já teďka čekám na connecting. Já už to já to vypínám a zapínám znova. Ještě se mi to nepřipojilo do lobby, víš. Mi dej chvilku, ono se to chvíli spouští. Jo.
Jo, už jsem v lobby. Jsi odešel? Jo. Jdeme na to. Ready. Mám. A teď se snaž? Já jsem se snažil i předtím. Nemůžu zabít všechny sám. Ty nikoho nezabil, ne? Zabil jsem jednoho. Měl jeden knock? No a já jsem ho zabil. Jo, tak on tam... Já jsem ho knocknul a já jsem ho zabil. On tam u něj stál právě jeho parťák. Já jsem tam pak koukal, ten týpek nás nahitoval docela slušně. Mě ne, nás nahitoval ten ze zadu. On mě nahitoval na půlku ten týpek právě. Toho okna. No jasně, on střel po tobě. Já nemám rád AKčku. Tak nepřesná zbraň. Na blízko je super, ale. To jo. No zase training center, tady na tej. Jo. Když máme stejné myšlenky. I ve stejnou chvíli. Myšlenky zločince. Masakr. A těším se na tu mapu, až to vyjde, jo. Fakt to bude super. Jo no. Ale ještě uvidíme, jestli si to budeme moc vybrat nebo ne. To asi ne. Káčem. Teď. Vybrat si to asi nebude moc. To je na hovno. Jako je, no, ale... Nenaděláš nic? Tady je loď hned. Já vidím, no. Chceš odjet? Ne. Jsme na žluto, jo? Není smas lidí, tady není. Mě skáčel víc do města, no. Aha. Cesta. Tohle AKčko. Kde si, bojím se tu sám. Máš tam někoho? Ne. Tady máš no, mini, jestli chceš. Já si vezmu asi mini. Jdeme do dalšího, jo? Nemáš ještě zbraň žádnou? Vektor mám jenom, protože těch tady bylo 350 milionů. Žajdr. Tady je UMPčko, to je lepší ten vektor teda. M16, jestli chceš. Nebo AKčko tady. Jdu do dalšího, jo? Práku. Jo. Tady je batoh jedničkový, jestli chceš. Tam dvojkový. Dvojková skoupa. Rádička. Redouta. Jiný. To bylo už blízko. Bylo. Ty nechceš to mini tady? Já mám mini. No, ok. Jdeme tam? Do břavy? Můžem. Půjdeme po těch velkých skladech? Ok. Jak jsme byli minule. A bacha, koukej kolem sebe. Jo. Červené zóna.
Tady mám žlutou. Tak red zóna. Mám yellow zónu. Red je kratší. OK. Nikdo nebyl. Ale můžou se mít. Jo, slyším kroky. Jo. Jeden knock. R250. Bacha. Ty vole. Bacha, utíkej. Já dostal hlavu, pojď mě zvednout. Pojď sem. No poslouchej. Myslím si, že běž. Co mám? Co chceš? Tady máš first set, na? Bacha, bacha. On dostal docela dost. Jaký? Energiak, jo, dávám. Dej mi když tak jeden first set. Ty vyhodil všechny. Je tam furt, buzer. Ty vole, odkáď. AKMkem. Snažil jsem se, kámo, snažil jsem se. Jdeme znova. Na to doufám, že se to načte tentokrát. Sorry. Dobrý. On mi dal dvakrát hlavu, já nevím, jak mířil, ty vole. Nemířil. No. Já to nechci řešit, no, já bych to chtěl řešit jako v reálu. Oni tady totiž můžou používat takový ty makra a tady stojí. No, maximálně my to můžou používat teda i mimo, ale a to je jedno, ale mě jde o to, že já jsem měl i AK, to je prostě na hovno, nejde na dálku. Mě docela vyhovuje ta mini, že střílí docela rychle, je docela přesná. Jo. Ne. Rozhodně asi nejlepší sniperka, si myslím, pro mě. Pro mě kar. No. Karem se buď trefíš, anebo se netrefíš, a pak už je ti k ničemu. No. Ale když se trefíš, tak dáš dobrý damage. Buď se trefíš, anebo netrefíš. Když netrefíš, tak ti je k ničemu. No tak ta mini dává menší damage, ale můžeš se trefit třeba 3x, 4x, jo? No to můžeš jít s karem, ale pomalejš. Jdem na kam? Jdem na resort. Jak budem... sícem? Kam? Tam jo, tam nic není moc. To je jedno, líbí se mi to. Dobrá, půjdem tam. Na mapě se mi to líbí, nevím co tam je. Tak jo, 3, 2, 1, skáčem. Takový koláč. American pie. Že tam... No právě, v tom je dobrý. Tam bude nejvíc lootu. Mimochodem. To je nějaký labirint. Tady jo. A letí sem celá parta. Vystřílíme. Krás. Najdi zbraň. Už hledám. Hledej na bednách. Máš něco? Jo, UMPčko. Nemám nic, ty.
a hážel po mě granáty. Ty vystřílej, vole. A nevím odkud. Tady běhá, vole, v tom... No, už po mě střílí, vole. Ne, to je ze zhora, to je ze zhora. Tady, tady nahoře. Máš ho před sebou. Tak ho sejmej. Já to měl na burz. Má něco? O, šála, ta se mi líbí. Poklej. Bacha, bacha. Sakra, sejmi ho, sejmi ho, sejmi ho. Au. Jo, je přede mnou. Ještě jeden. Tady přede mnou, tady u mě, přede mnou. Na 15, na 10. Jo, super, zvedni mě. No, možná střílí někdo. On je noklej, chápeš? Tady ještě někdo je. Doufej, že nás nevidí. On o nás ví, ale musí naběhnout. Běžím k tomu stromu. Krása, nemám nic. Já nemám nic. Potřebuji léčivo. A nevím, odkud střílí. Vyluj ti tam ty, blbečky. Já potřebuji nějakým způsobem se vylečit, no. Tím UMPčkem se úplně debilní míří na to, na dálku. No, mám aspoň. Ty vole, jsem noklej. Au, au, au. Prděle. To je ze 185. Ne, já nevím, já nemám životy. On má to, kara. On je v té chatce tam nahoře. Myslím. Měl jsi nějaký léčivo? Vypil jsem ho. Tadá. Ty vole, chci vidět, kde byl Kunda. Dva kily mám, co ty? No jeden. No, chceš nuk. A jo, prosím to. Nemá chvíli. On byl... Jo, to byl úplně jiný tým. Hmm. To byla dvojička, to byla dvojička a oni byli nahoře v těch domkách. Jsem to říkal, že jsou nahoře. No je nás slyšeli, no. Co když ty vlastně tam bitkaříme, jak debilové. A byla prča docela. Docela to šlo. Mně se líbilo, jak si sundal toho jedno. To brokovnici? Jo, protože to nám docela pomohlo. Kdyby se nesundal, tak jsem já umřel, protože on na mě mířil. Jo, no. Akorát jsem vystřílel na toho, co ležel potom náboje. A pak mi chyběly na toho dalšího. To mě sejmu. To je strašná chyba vystřílet to na ty, co leží. No jasně. To je takový risk, no. Buď to vystřílíš na ty, co leží. A chcípneš. Nebo to nevystřílíš na ty, co leží a chcípneš. Jdem někam hned, skočíme. Tak v tom případě budeme skákat tady do beach. Nebo do Komerc. Komerc se vypadá lepší. Tak jdeme. Mě nebaví letět letadlem, tak chci vyskočit. No a tohle je poslední hra, tak se snaž. Poslední? Pak už fakt nejdu. Jo. Nejdu šel.
Žena? Jedeme hrát se sousedama Carcassonne. Jo? Carcassonne. Carcassonne. Sousedama. Okej, letíš za mnou, jo? Nic není. Tam jsem se to dostal. Taky tady mám trošičku prázdno. Mám UMPčku. Já mám SKSO a brokovnici. To je kombinace. To. Tady je karka. Ty jsi chtěl. Co chci. Mini. Tak si plní, pojď. A kde to je? Tady jak jsem. Tady mám mini, jestli chceš. Vyhledujeme. Já mám, karku, pojď. V tom skladu. Kde jsi? Tam vzadu, no. Druhý části toho skladu. Našel jsi? Ne, já nejde. Tady. Máš. Bo SKSu, jestli chceš. Jo, vidím týpka. Nechci, zkoušej. Ty vole. Pokud to střílí. 355, je tam týpek. Docela daleko. Nevidím. Tady je jeden. Co tam dělá? Tam máš. Nechci. Dobrý, dostal hlavu. U tebe? Co sejmu? Okay. Ty vole, jsem solo, jak ještě že měl oranžovou. Z boku jdou. Tady ode mě, 95. Já nemám náboje. No, on mě tady sejmul. Tady přede mnou na 275. Je za rohem. No, ty vole, ty si dostal úplně... To nejde. Tak tam, no ty tam nalítneš jak sebevrah a potom umřeš. Tak já jsem se snažil, no. Říkal. Když jsme zabili jedno, je jasný, že ty budou další tři, tak musíš úplně potichu pomaličku chodit. A ne, ty tam nalítneš mezi čtyři, kde nejseš ani krytej. Ne, on tam byl jenom jeden. Tam byl jenom jeden. To je úplně jedno. On o nás věděl, bobo. A ty jsi umřel uprostřed ničeho. Já jsem na něj šel. Prostě jsem ho rašnul. Ale protože... od toho jsou zbraně, můžeš být z dálky klidně. No to. No něco, kdyby jsi měl mačetu, tak běžíš za ním. Já půjdu ještě to, solo. Nebo jdeš ještě jednu? Poslední, jo. Dobrá. Možná dneska zabolem kolem 10. Lidi nepřišlo. Pojď ready. Thank you.
To bomba. Ty nový zvuky jsou fajn. Jo, jasně, třeba ty dveře. No, právě. To je hrozný. Dementi to otvírají, zavírají. Posky, já jsem to přeskočil. Lezu oknem. Tak co? Kudy mám? Do Rokin. Jdem dolka, potom konec. Pak jdem. No, to půjde. Je tu někdo okolo? Jo, jeden týpek. Jeden, jo, jenom. A padá tady do těch skladů, pojď taky. Já se zahákl do prdele. Ale, sorry, ale já se zaháčel. Když mi nepomůžeš, tak jsem v prdele. Já se potřebuju bavit toho týpka už jsi, první. Už jsi někdy letěl s padákem do kopce? Ne. No, tak já jo. A kde je běžinky na pomoc? Tady někde běhá už. Je nahoře na tom, na těch bednách. Vidím ho. Kde? Zabednou. Přesně tam jak běží, bacha. No jasně, tam je. Jo, přesně jak jsi čekal, je tady. No dobrý, už ho dodáš. Ještě jeden. Počkej. Jsem přistával jenom jeden. Když tak tam je mini, jestli chceš. Jo, jo, jo. A zase jsi tam nalít a umřel si. Jo, tak já to dělám. To oni můžou mít špatný aim, ale většinou nemají, no. Tak z brokovnici většinou ani aim nepotřebuje. Já jsem neviděl, že má brokovnici, on nejdřív po mně střílel kuší právě. Ty vole, má dobrý tričko, tak to chci. Čím na mě, kde seš? A dobro to mini. Tady je to mini. Tady bylo to mini. Tu mám. Teda potřebuju teďka nějaký životy. Nemáš nějaký životy? Mám, chceš? To trojková hlma, jsi to je nechal. Prstet bych potřeboval, no, jestli máš. Mám. Jo, ocenil bych aspoň jeden, no. Neber mi to, ty vole, ty? Já ti dám, tak mi vrať ten prsty, ty kundo. Já ti ho schválně tady vyhodím. Tak na, já jsem nevěděl, že potřebuješ ty 5,56, já jsem to nevěděl, tak tady máš. No teď jsem si ho tady nechal. Tak to mám vědět, já jsem přišel. Tak ty vyhodím ti schválně to, tady hned u toho stojím a vyhodím ti prsty. Ale já jsem to neviděl, já jsem to neviděl, že jsi to vyhazoval. Já jsem přiběhnul. No to jo, ale říkal jsem ti, že ti to dávám. To jsi mi říkal, že mi to dáváš, ale že to vyhazuješ si neřekl. Jdeme do zóny, pojď. Jdem. Běží zóna. Je to daleko? Moc ne. Tady to vlastně všechno doběhneš, vy? Relativně, no. Je to docela dost daleko, bude hitovat trošku ta máš zóna. Máš nějaký bandáže, třeba dvě?
Mám 5, no. Jenom ať jsem full. Tak na tady máš právě, nebo... To mi dáš ještě tam, až v zóně. Okay. A bacha, může být všude. Mhm. Letadlo. Chceme auto? A to asi doběhneme, ne? Bez auta. To doběhneme. Tak to máš hned před sebou. Slyším střílení. Auto. Vidíš někoho? Domeček pro Liliputy? Asi. Tady mi ty bandáže. Jo, tady máš na zemi. Chceš foregrip? Vertikál? Jo. Tak tady máš na zemi ještě. Jak stojím? Tady máš trávě. Auto, motorka. Motorka. Mám po ní stříhat? Jo. Všechno zabije. To je daleko. To je zóna, poběží za chvíli. Extended. Jdem. Auto. Bacha, za náma, za náma. Ráda. Ty vole. Někdo další. Nevíc jsem všude, bacha. Bacha na ten kap... On má WC, co, bacha. No nic, jdu. Nic, měj se. Čau. Ok, čus. Tak. A se kouknu, jestli se někdo vůbec přihlásil na tu soutěž. Vypadá to, že nikdo o to neměl zájem. Nevadí. Zavírám. Resetuju. A je to. Otevírání truhly. Aha. Musím změnit.
No dáme poslední dvě hry. To tak vypadá, dneska asi budu končit. Jsem dost unavený z práce a je to takový jako dost náročný. Ty hry. Takže... Kinder. Nikdo jiný tady neskočil. Tady jenom jednoho... Kam? ...který jde na úplně opačnou stranu. Tady okolo mě nikdo. Dobrý, mám helmu, ale nemám zbraň, sakra. Mám motorku. Brokovnice, ok. Vektor. Co tohle, supresor na handgunu, to si vezmu. Kompenzátor. To se hodí. Cirková skoupa, to si nebudu dávat určitě na tohle. Asky mini. Moje oblíbená. Čtyřka, čipet na to nedám. M416 kompenzátorem. To je paráda. To je. Budu projít tam tím směrem. Já jsem zvyklý na tuhle mapu. To fakt nezvyk. Tak. Jaký náboje. Cycle stock, extended quick draw. A nějakou redoutu nebo něco. Takovýho tady nenajdu. Ten je na pistolku. Všichni jsou vysoce ozbrojení. Musím dávat bacha. Možná nasednu na motorku a pojedu. Volaně. Mhm.
Tady se to docela kosilo, tyvo. Pálo po mně? Zero, příští hru dám s tebou. Dobrá. Brzo to bude, si myslím. Nežíš vysoko. Vysoko. Nevím, asi bych měl jít už do zóny. Joj. Zóna pitomá. Doufám, že mě nezabijete. A zóna. Zóna je svině. Zóna je svině. Zóna je žhavá lava. Thank you.
Koukáš na stream? Pačku? Ne, jenom tě slyším. Hraju při tom herctu. No tam si dostal nový balíček, ne? Ne, myslím, že ne. Nějaký parkant kosí z mé sezóny. Odkáď! Hajzl. Dobrý. Pojď hrát. Už nebudu hrát asi moc dlouho, asi jednu, dvě hry dám ještě. Tak nějak to vidím taky. Ale chceš tu novou mapu, ne? Nebo? Nevím, viděl jsem, že jsi test serveru, tak jsem si pustil test server. První osobu a duo. Duo, dobrý. Ready. No, je to docela sranda. Přemýšlel jsem nad tím, že bych přestal jak kdyby streamovat na nějakou dobu. Že bych dělal jenom YouTube videa, dokud nebudu mít 1000 sledujících na YouTube, no. Co tě od toho odradilo? Ale ne, takže to nemá moc smysl, jo? Že spousta lidí jako sem nepřijde ani. Neví o mě. Prostě lidi o mě nevědí. A nebo prostě, nevím, no. Nevědí o mě hlavně, no. Je hodně streamerů, který natáčí právě PUBG a jenom pár jich je úspěšných, no. Co to je za zvuk, ty vole, kurva? No tam je jenom otvírá, zavírá dveře furt dokola. To nový zvuky ve dveří. To je strašný. Vrzání, dobrý, no. Kam chce skákat? Je mi to jedno, něco označ. Chceš nějakou velkou bitku, nebo na další dobu? Klidně na další dobu. OK. Tak můžeme sem do bootcampu. A nebo sem. A nebo sem. Nebo sem. OK. Tak půjdeme sem, na žlutou. Půjdeme mezi dvěma velkýma resortama. OK, teď. Yeah. Ty vole, jak do toho hraju ty Hearthstone, tak je to na hovno. Taká se ti to? Ne, nestíhám sledovat oboje. Dobrý, dobrý kámo, on to vzdal. On to vzdal, protože se nereagoval. Fakt to vzdal teďkon. Dobrý. Jo, máme tady frajera. Jo. To nejrychleji zbraň. Vesnice. Možná je tady u mě, ho. Ne, viděl jsem ho. Ale hrajem proti skvadům, ty vole, takže... Bacha na to. Já ho tu asi budu mít. Jsem já, jo. Jo, vidím. Já ho slyším, tady vpravo ode mě. Jsou tu dva. Vidím ho. Přijde dveřma. Možo? Ne. Jo, noklej, ale mám jenom 10. Jo, na druhé straně. Na druhé straně. Kurva, náboje! Utíkej!
Co to je? Dorazil, hejzo. Nedošli náboje. Mně taky právě, no. Kámo, jedna rána. Na jednu ránu je. Stala jsem. Mám chcípnout? Jeden další. Asi jo, vej, to nemá. Jo, klidně. Klidně chcípně, no. Čau Míro, ahoj, ahoj. Vítej. Je to docela to jde, teď přišel Máca. Vaříme novou mapu. Hey man, I have no weapons. Come and kill me. Ty jsi přišel. Thank you. Slyšel to, ne? Jo, asi jo. Asi jo. Měl jsi to pozvědně, viď? Jo, já jsem to, no. Ale skoro jsem ho dostal, podle mě. Podle mě mu se zbývalo. Dej třetí osobu a jdem. Třetí? Teda první. Dobrý. Sorry. Sorry jako. Season chest. Nebo quest, nevím. 37 level, ty vole, dobrý. Kálo, nechápu, jak to mohl pustit. Co myslíš? My jsme se tam plácali už asi 20. kolo jenom, vole, úplnýma sračkama, protože už jsme neměli nic silného, vole. A kolikátej stále... máš rank na tom? Na já nevím, já žádný ranky nehraju. Nehraješ ranky. Já nemám rád ranky, vole. Všichni hrozně tryhardějí, vole. Na to já seru, já chci hrát na pohodu. To je za zvuky, ty vole. To nevím, já jsem si vypnul zvuky, mě to sere hrozně, vole. Nemyslím tohle, ale myslím v tom chatu, voice chatu. Jo, slyšíš, je? Teď si mě nezbývá nikdo. Hello. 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 I'm the gummy bear. Hello. Hello. It's me. Okay. Kam půjdem? Kam tu pošinky, pošinky, guys, pošinky. I've never paid, guys. Pošinky. Map. How are you, guys? Pošinky, guys. I'm fine, fine. My skills are good. Pošinky, jump to the pošinky. School? Do školy? Do školy? Pekádo. Hacienda. To military base. Co sosnovka? Kaky. A nečum. A nečumím. Ale tím se zavazenýma očima. Kurva, kde jsem? Tady jsem. Tady to říkám. No, ale ty letíš docela vepředu, to je dobrý. No, a neletíme asi sami, hele. Vždycky skáčeš úplně nějak pomateně. Jo, za mnou je přímo. Ty vole, na tebou je asi 20 týpků. Prajeris, a tady nejsou žádný budovy asi. Jo, je tady jedna obrovská. S dírou ve střeše. Ty jdeš na tu střechu? Wow. Tady asi umřem, chopče. Kámo, běž do prdele! Běž do hajzlu! Rychle utíkej do hajzlu! To je normálně druhá škola, tohlesto. To je normálně druhá škola, to ti říkám. Kurva, tamhle jsem někoho viděl. Tady jsou všude, vole. My jsou všichni nahoře. Vevnitř. Je jich dost vevnitř. Jeden to vyhrál asi. Jeden všechny přivede do temnoty sváže.
Don't like it. A pojď. Tady vidím velký špatný. Já jsem kurva sranej. A tamhle. Do hajzlu. Tak pojď. Tam musí být někde. Já na tebe. Do piče, už jde. Dum. Ty vole. Kurva, jsem se lek. Přemýšlím, jestli vzít tu střechu nebo ne. On nevylezeš, jo, vylezeš. Tam dva, vole, granát. Já vím. Next, please. Fuck your mother. Come on, guys, next. Ty vyleze bokem, vole. Sejme tě. I have no bullets, come on. Nebo jsou to poslední dva tady ti? I love you all. Myslíš, že byli poslední? Mám to průdout? Hele, šli z támhle tí strany, tak já to zkusím taky. Jestli byly poslední dva, tak jsem je hrozně vypejtil, teda jako. Hop. Kurva, kudy se tam leze? Spíš si čekal na poslední chvíli a pak si sejmul jedno z nich. I have no helmet. Thank you. I have no extended. Thank you. Buffy buff. Počkej, auto, vole. Jestli mi vybereš všechny ten loot, co tam zůstal. A že ho tam není málo. Navi, jsem vzal supresor, nevzal. Tady je. Bacha, je tady někdo. Myslíš? Bude, potřebu. Ne, na druhé straně. Ten jsem poslouchal dost dlouho a nikde. A tady odsaď oni dva přišli. No ale jedno, jsem musí jenom jednoho, druhý se stáhl. Dva? Dva jsem sundal. Mám dva killy. Chceš kouchat příště? Ty vole, on mi tady vole křivdí, že jsem ho nesundal. Jseš normální hajzel. Vidím, slyším. Žubu, já neslyším, když zveš. Hele, on měl hezký šáp. Dobrý, už ho mám. Nevím, jestli si vzít tu M416 nebo ne. Ty vole, ten měl... O
Honil trojku S, to je bozrat, honil mini. Mě mini docela vyhovuje poslední dobou. Až v obou neřvi, neslyším. To je dobrý, jo. Až v obou. Ty vole, čum, než to všechno vylutím, to bude večer. Je, yeah, já jsem tepy. Tak jo, já mám Vánoce. Kámo, já dostanu hrozně nasypáno za chvíli, určitě od někoho. To úplně cítím v uších. Že udělá někdo buff? A udělám kukuk. Tě reportnu. Za co? Je tak. Já jsem tě myslím pak reportnul. Mrýle. Ať jsem hezkej. Já nevím, mě prostě tady ta dlouhá MK vyhovuje nejvíc. Protože ty tři rány dávají hrozný damage. A ona vůbec nekopne na ty tři rány, na ten burst. Oh. Kámo, kdyby tady někdo byl, tak už mě dávno vysypal, vole. To se mi nelíbí, to je nějak blízko tady to. Máš ho vedle sebe! Vedle sebe! Ale hovno. Tam byly dvě auta. Já vím, že tam jsou dvě auta. Já se musím schovat. Já vysypu jak ty první dva. Uvidíš. Doufám, že nenapadne to, co mě. Oni jdou po nějakým železe, kde je tady železo? Neříkej mi, že je to tady. Vole, pod tebou jsou. Ne, ne, jsou přede mnou. A skáčou nahoru. jak to stáhnul hnedka. Rychle pryč, já musím využít tu snipu na dálku. Ty vole, to měl dobrý reakce teda. Jo no, povylezl a zase zalezl. Škoda, že se ho nestih. Jo, no. Co to kurva? Asi půjdu dál. Oni nevědí, kde seš a ty nevíš, kde jsou, no. Já mám slipu, já potřebuji využít větší vzdálenost. Hele. To byla dobrá. Teď už nahlásil tomu druhýmu, kde seš. Podle mě to nevěděl, viděl jsi, jak les zleva doprava. No. A možná bych se na toho druhého měl vysrat. Ne. Nedělat hrdinu, vole, ale se na něj vysrat a jít jinam. Že ten druhý už mě může obcházet klidně. To ne, to je dobře. Jestli má nějakou lepší snipu, vole, tak mi může dát, vole, jednu hitku dobrou a nazdar, vole. Já mám tuhle snipu rád, jako. Nepokusí se ho vyloutit? Piči, to mě svědí tady. Si myslím, že se mě pokusí obejít. On si myslel možná, že jsem furt nahoře, víš. Proto tam naházeli granáty a zkusili to, vole. Srala to, vole, sed do auta a jede. Ale pojede podle mě směrem sem, ne? Ne, znělo to jako, že jel do prdele. Ale já ho lutit nebudu, to nemá smysl, ale on tam může být klidně ještě. To mohl být třeba někdo jiný. Mm-hmm. On jede kolem, ty vole, to je buzerant. Slyšíš ho, ne? Mhm. Tak je tady docela,
To je ta štyrková, ta. Co je čtyřkový, jo? Bo to je dvojková? Ta skoupa? Aha, jo, to není skoupa. Tady se. Tři kily. Uvaleně jsem už to noci. Kámo, vůbec tě neslyším přes to letadlo. Co takhle určit zamačkat kontrolem? No, kontrolem používám, ale jenom když jsem ve hře. Já mám takový přízvuky úplně kvůli tomu letadlu. Dobrý, teď už jsem si to zapnul. Mně se to jednou nevyplatilo, když jsem si vypnul na auto zvuky. Jo, občas se to stane, no. Jo, to vím, no. Jo, no. Tak co, kam to stáhnu, vole? Piko, ty jsi tam zařval taky, chudáčku. Já jsem zařval ze začátku hnedka do toho. Že by šel po cestě sem? Asi jo. Kam ty jsi skákal na střechu a zařval jsi na střeše? Ne, já jsem letěl dovnitř. A měl jsem tam týpka a bohužel jsem si lutnul brokovnici nejbližší. Automatickou a ten týpek měl něco lepšího, nebo trochu víc štěstí. Mně se líbilo, jak vylez nahoru a hned zase zalez. Jo, no. Vidíš to a hrát to na třetí osobu, tak se mi to nepovede. Tak mě tam prostě sundají hrozně, vole, ani nebudu vidět, že tam jsou. Do piče, to jsem postavil ten sloup. Co mám za zbytečný equip? 45, to nevím proč má. Ohoho, ta zóna je dobrá. Ty vole. Mě lízlo jen tak tak. Ta motorka. Bude stavět tady určitě. Žubu, já ji neslyším. Já jsem neslyšel teď, kde zastavila, jak jsi mluvil. Na 70, 75. Ty vole, to je moc blízko. Proč je tohle? Nevím, jestli na ní mám dát tu dvojku nebo ne, ale škoda, že jsem nenašel redotu. Tam bylo holo, ale na to jsem se vysel. Já jsem takhle na kopci, jo. Já dostanu hrozný headshot. Zdá se mi to, nebo jsou ty kroky těžší? To je strašný, viď? To vidíš hovno úplný. Jo, no. Mám tady M-ku se skinem, ty vole, to jsem vůbec nevěděl. Ale docela se těším na to. To vyjde. Musí být na dohled. Kde? Tohle musí být fakt na dohled. Ten zmrt s tím karem je někde tamhle. Tamhle něco. Je to zóna. Co mimo zónu, vole? Můj si jít do zóny. Pičky do toho auto nějaký, vole, ještě. On poběží sem za chvíli. Nesmí ho propásnout, on má hlavně sny. Kam jdeš? Oni se jdou rašovat navzájem.
Kde je ten druhej? Bude tam někde, no. Slyšel jsem ho střílet ještě před chviličkou. Nesmí mě obejít. To už jde. Není možný. Dobře. To ona ho zabila zóna? Ne, ho zabil. To zabil, jo? Tyva, ty jsi to neviděl? Kurva. Tohle se mi nelíbí. Piče. Slyšel zóna, ne? Mhm, mhm. Zóna odběží. Já bych radši byl na dálku. Dobře. Pacha, tohle bude kousat. No, ale víc to asi nedám. Bojím se, že mě hrozně dostanou teď. Tady neměl žádný životy, viděl jsi to, ne? Kurva, takhle mi vidět hlava. Některý ty kameny tady jsou fakt na hovno, no. Já dostanu hlavu, vole, já to vím přesně. Pacha na nohy, jo, ať nejsou v zóně. V zóně. Kamu, kde jsou? Tři. Knock. Já vysra. Ten druhý bude poblíž. Škoda. Do píči. Viděl jsi to, ne? Já ho málo sundal. To bylo vo fous. Druhý tým, oni byli v týmu, oba. Já vím, a ještě někde byl jeden sám. Na lidi jsem ti to říkal, že jsem mu jenom knocknul, že jo? Tak jdem znova, mě to nějak baví. Tebe to baví, když vidíš, jak mi to šlo, viď? Kámo, ale tohle to by si zasloužilo princky na poslat bráchovi a těch jeho 5 kg, vole. No, to tohle mi musíš potvrdit, že jsem sám sundal 7 úplně v pohodě. Já ti to klidně hodím jako bez moment, klidně. Tak jo, protože ty vole, to se mi snad dlouho nepovedlo, 7. Bez AFK rů, prostě čistě 7, vole. Jo, no. To je jako já s těma brokovnicema, ty vole. Já se budu podívat, jestli jsem ho třeba aspoň líznul, ty vole. Ale fakt jsem ho měl natěsno, vole. Fakt by tam i bylo milimetr, aby ho sundal. Jo. Jo, takhle to bylo. To byl celý tým. To byli 3 v týmu. My jsme hráli proti skvadům, že jo? Hmm. Jo, hitnul jsem ho jednou, tou poslední ranou, kdyby ho hitnul jednou předtím, ale oni byli 2 prostě za tím kamenem, jsem tam stál, jsem byl sám proti 3. Jo no. Tak máme, tady není duo no, tady je two man squad, ne. Kámo, ale tohle byla brutální hra, to musíš uznat sám, že to se zahrála fakt dobře. Jo, hrál si dobře no. A teď to hrozně zeseru, vidíš. Já jsem měl dobrý equip, ty vole, fakt mi to sedlo tenhle equip. Mně všeobecně, tak dlouhá MK a mini docela sedí, dobrá. Ta mapa jak je malá, tak ta mini, vole, na ní stačí prostě. Jo no. Ježiš, už zase ty dveře. A mně všeobecně i ta mini docela sedí. Byť jako nedostřelí moc daleko, ale... Já právě... Ale tolik nekope. Nekope tolik, no právě. To s ní dá střílet docela rychle. Nemusíš s ní být přesně jak s karkou, ale jako... Mně sedí i ten skar, ten kope teda víc, ale dává aspoň větší damage. Takže zatímco jsi mi nepotřebuješ 3-4 rány, když teďkon jsem hitoval, teďkon jsem dal každý na 3 rány teda jako. To myslíš, skarelko nebo?
SKS. Ale to, teďko mi bylo divný, vole, teď mi to došlo, že jsem každý 8 dal lat siránu. No oni byli nahitovaný od zóny. Ale i předtím, vole, toho frajera, co skákal nahoru, tak jsem 8 dal lat si, že jo. Musíme to zahrát trošku fairovejc, no. Nebudem skákat na tak frekventovanou zónu. Proč? Mě to sedlo. No to by jo, ale jeden to vždycky... Já je vytrolil na maximální úroveň, vole. Jeden to vždycky odsere, no. To by hraje telefon? Ne, to je v tom. Voice chat. Ty to máš takhle nahlas. Já jsem vypnul voice chat. To mě hrál telefon, nebo co? Ne, tak to byl voice chat, vole. Voice chat. Jsi znova na Temple? Ne, tentokrát už ne, tam to bylo fakt hodně o nervy. Tady? Jo, jo. Rivertown. Tam to bylo fakt hodně o nervy, kdyby si slyšel moje srdce, vole. Se divím, že nebylo slyšet, vole, v tom, ve voice. Tady to bylo taky o nervy zase. Víš. Ty, divoký. A rozhodně tu nebudem sami. Máme tu týmy. Kurník. Jsi zase skokan, ty vole. Klasek, vole. Umí, vole, to je dement. Proč musíš jít stejný okruh jak já, vole? Já nevím. Vrchol demence se tomu říká. Máš něco? Kontakt? Počkej, teď moc nemluv. Už jde. Proč nemůžu vzít helmu? Tady vedle v baráku, frajer, vole. Stačí, až otevře dveře, tak to dostane. No píči, mě noknul, vole. Pojď dolů, rychle. Aha, ty jsi úplně jinde. Tak nic. Proč jsi byl jinde? Ne. Co nevím? Ty tady byl? Musí tady být, má uzinu. Aaaa! Ah. Ty vole. Ty vole. Proč jsi skákal v oknem? Co? Ty jsi vyskočil v oknem, viď? Kam? No ven, teď vím, že jsi byl nade mnou a najednou jsi byl venku z baráku. No já jsem šel za tebou do prvního patra, pak si říkáš, že tam je týpek, tak jsem ho chtěl obejít z boku a jak mi to nevyšlo. A hlavně, já mám strašnou citlivost na tady ty super blízký věci, takže jsem to trošku nevychytal. Já ho páka hitnul, ale on neměl uzinu, tak mě rozstřelil riflec. A nechápu, že přežil, vole, z toho. Z brokovnice, vole, dva zásahy, vole. Taký superman asi. On zalezl rychle do dveří. Nabil si. A... Na mě, no. Fuck you all. Fuck you bitches. Fuck your mothers. Okay, dashboard. Nothing else matters. Cože máš v ocas, to tu říkal? Ne, můžu musím něco vyzkoušet tady. Já mu rozuměl, I have a tail. Fuck you bitches. Ty vole, mám to zaplý, že nikdo nic neříká? Nevím. Já to mám vyplý. Už to talk all. Tady? Fuck you all, fuck you bitches. Tak ty jo, už to fuck you hit, tady ty, use your play. Je, ty skáčeš, dobře. Skákej.
Já jsem s nima to, já jsem byl zažraný do toho kecání s nima. Co to mám začepit? Kecání, jestli se tomu tak dá říct, ty vole. Ty jo, tam vyfakuješ, to fuck you, bitches. Tobě vidí. Tomu týpkovi, jak jsem vysvětloval, že nemám zbraně, jak mě sundá. Ale, asi ale je tady celý umaru, tým, ale. Je tady celý. A tady barák jdeš. Tady. Že tam naproti tomu. Celý tým a jsem viděl dva? No, tak možná jsou jenom dva, no. Tomu bych nevěřil, vem si to, já si vezmu tady. Dobře. Co jsi vzal? M-ku. A pojď tady dvojku si. Vypadni od tý vesty, vole! Teda baťohu. Bestavu. Tak jo, teď bychom měli zmizet asi. Buď zmizet, nebo kontestovat. Co chceš? Zmizet? Pápnu na zmizík. Jo, vidím týpka. Na 185 pod tím. Jo, vidím ho. Máš ho vevnitř, šel nahoru. Ale bacha, bylo to víc. Nahejtoval jsem ho. On mě taky. A on je vevnitř? Jo, je vevnitř. Kam šel? Dole, dole, je pod barákem. Knock. Mhm. Bacha na druhýho. Do baráku. Někde musí být druhej. Tady mám karku. Molotov u mě. Ahoj, zlou. Pojď ke mně, rychle. Jo, já už koukám z baráku. Kde, jo, vidí, jde do baráku. Je v baráku. Co to bylo? To byla tvoje rána. Jo, to byla moje rána. Je v baráku, tam jak jsme byli. Chceš to backovat? Pravý okno. A šel k levýmu. Dostal hit určitě. Mě vyskočil někam. Tady není na mý straně. Krej na chviličku ten barák, já si hodím nějaký heal, jo? Mám jenom painkiller. Jo, ale kryju jenom z jedné strany, jo? Jo, já se dopadil z pravý strany, jo? Tak kryj tu levou. Z pravý strany nikdo. Nebackem to? Já mám strašně málo života. On možná vyskočil. Auto. Tady je pryč. Jo, on šel pryč. Po tobě někdo? Má tam dalšího týpka, má tam další dva týpky. Okej, ale potřebuji hledat nějaký... Léči. Počkej, jsou tam... To je tým. Jo, oni ho sundali v tom autě. To byl jiný tým. Pičo. Rychle pryč. Ty vole, paráda. Co tam stojíš? Paráda. Já jsem ho chtěl hitnout, vole. Ale já nemám žádný léčivo, máš něco? Drž hubu, vole, já ti rychle vyhluju a zdrháme. Rychle. Oni už musí běžet určitě. Na léčivo se teď vysem. Pojď, jdem pryč. To byl jiný tým a sundali ho, víš? Toho v autě. Mm-hmm. Nějaký baráky, zapadneme rychle do baráku, nejdem léčivo, já nemám nic. Kličku jo, ty máš hrozně málo životů. Tady nahoru? Já se to asi vylutím. Máš tady vektora, tak hovnu. Zuzko, pustí možná ve, jestli chceš. Já mám dvojku. Tady ten barák před náma. Musíme lejt nějaký healy. Ty máš karku? Mám karku, no. Aha. Heal. Já si beru first aid a ty si vem ty. Druhý. Škoda, že to nevyšlo.
Říkáš? Tyba tady je auto. Je to tady pootvíraný, bacha. Vybraný náboje. Mini. Nechceš mini, nechceš karku? Abych si vzal mini? Ne. Musím někde najít náboje, nemám vůbec žádný náboje. Já mám taky málo, ne? Ty máš aspoň baťoch, tady drž hubu, vole. A nemám ani baťoch, vestu, helmu, nic. No co tady vybraný, jo? Musíme dál. Takže tu další vesničku, tamhle malinkou, tři baráčky. Tam brá drobky. Padni. Vydrobkujem se. Vydrobku. To je blízko. Tam budou ty tři baráčky. Ne, ne, to bylo někde. Se odstřelou dvě karky, vole, přes ty kopce, ne? Ty vole, to je hned tady nad náma někde. Jo, vidím je. Bacha, slyšel jsem střelu se. Jo, jeden knock. A kde třeba? Jsou na 340. A jsou, je tam další tým. Postřelovali se s tím týpkem, co jsem knocknul. Tyba, já odsaď nevidím, bohužel. Jo, já ho vidím. Týpka. To tam je. No prdele, kurva. 15 ode mě. Vím, já jsem ho viděl. Ale nemůžu na něj zalez. On to obchází zprava. Za chvíli bude nahoře na kopci vpravo. Musíme zdrhnout zase. To je další tým. Já mám first shot, jo? Co už tady úplně. Nic nevidím je. Týpka taky nevidím. Chceme to backovat? No musíme pryč, musíme se stáhnout. Ten týpek to obcházel z pravý strany, tak bacha na to. Ty vole. Prostě běž. To byla chyba, že to sprayoval, kdyby střílel po jedný, tak jedno z nás sundá. Chceme to tady někam kepnout? Já chci hlavně náboje, vestu, cokoliv, já nemám vůbec nic, čím bych se mohl bránit, vole. Je to velký a jde do toho malýho. Je to vybraný, bacha. Ale aspoň mám vestu. Tady jsou všude sedmičky náboje, ty vole. Ty vole. Jsou tady. A vůbec nevím, odkud to bylo teď. Taky ne. Jde sem, slyším ho, jak jde. Z mojí strany. Ty vole. Já jsem vyběhnul, já jsem vůbec nevěděl, z jaký strany. Tvojí strana. Ježiš. Mě lutuje. No, no. Jdeme ještě jednu? Počkej, on nás zabil oba? No jasně. A, ok. On zabil tebe a neměl životy, vole.
Ještě jednou. Já jsem se tak nějak spolehal na to, že když ty máš plný život, když mu třeba něco uděláš. Já jsem vůbec nevěděl, z jaký tvojí strany, já jsem to nepochopil. Já jsem vyběhnul a jsem myslel, že z druhé strany, co jsem já. Tak jsem vyběhnul a dostal jsem hnedka z první. To nepochopil. Ta komunikace tady je strašně důležitá, no víš. No, já se totiž vždycky spolehám na to, že vole, sledujete všichni minimapu stejně tak jako já, proto říkám z mojí strany, no. Tebe jsem totiž viděl, že jsi za mnou, jakoby, víš? Jo, to jo. Tak jsem říkal z mojí strany, jako když půjdeš směrem ke mně, no, jsem myslel. No já jsem šel, ale venkem a on tam už z levý strany byl jeden týpek. On to byl možná jeho parťák, víš, že jeden byl na levo, jeden byl napředu. Jo, byli určitě v týmu. Já jsem běžel z levý strany toho baráku a jak jsem vyběhnul zpoza rohu, tak jsem dostal 3 rány a byl jsem. Já při Raši nejrad vybíhám z baráku. Já jsem byl mimo barák celou dobu. Kam půjdem? Někam frekventovaně nebo? Je mi to úplně jedno. Můžeme sem? OK. Na kopečku trochu. Je to vezme. Třeba si dám zase 1 kilo. Hledám to do 11, pak jdu cvičit fakt. Jo, jo. Já jsem čekal, že do 10, ale tak. Skáčem. No 10 už jsme nestihli. Jo, no. Co Matěj, jak jste zahráli s Matějem? No nic moc. Ale. Já nevím no. Kde jsou ty doby, kdy jsem to dával ještě ty? Dost možný, že prostě spousta nekvalitních hráčů odešlo na Fortnite a to nedávám, no. Máš něco? No, já si tě tlumím, protože já fakt přes tebe neslyším vůbec nic. Nechápu, proč to bylo zase nahlas. Ten Discord vlastně dělá úplně co chce. Ahoj. Jestli nepatří. No. Hezky jakáčka. Oh, no. Co jsi našel? Osmičku. Ahoj. Molotov. Co říkáš za to? Už je rozložený, jo? Jo, a... To kuře je rozložený? Rozložený, ano. Aha, mám trojkovou helmu. A káčko. Hajzle. Ty jo, on tu má helmu a neřekne. Tady máš milion helem, vole, a neřekneš. Zóna dobrá? Zóna dobrá, kam chceme jít? Půjdeme sem, na oranžovou. Počkej, tamhle je Redota, ty vole. Tady, na oranžovou. A smoke. Jdem na tu červenou, jak si označil. Menší omluva. Ohoho, ty se mě omlouváš, jo? Tak jo, děkuju. No. To je fajn. Fajně. Děkuju. Až to pak s ním, já budu streamovat dneska jenom do 11. Já možná přestanu úplně streamovat a začnu natáčet video, ještě uvidím. Já budu jenom natáčet video a stříhat je. Na nějakou dobu. Co s tím budeš pěkně srát, vole, než se v tom zaběhneš. Ne, už jsem docela zaběhlej. Už to docela... To? Dávám. To je PUBG na mě. To je nová mapa na PUBG, víš? Prováno.
Já už s tím Vegas, já jsem si pořídil Vegas za 20 téček. Macko. Tebe to jsi nějaký prachy, ty. 20 téček, to je prach, to jsou prachy, jo. Za 20 téček nemáš pomalu, to jo. O 20 dolarů nebo 20 téček? 20 téček to bylo. 5 kilo. Normálně to stojí mnohem víc. Kolik vás koupa? No asi ne, tam do zásady. Nemáš nějakou sniperku? Tady je UMP. UMPčku. Ne, on snipu. Jsi byl v tomhle velkém baráku už? Ne. Pojdu. Ty mám víš co nechápu. Ty stíháš při hraní sledovat třeba víc monitorů a podobně. Ale... Minimapu ne to. Sleduju. Ale dělá ti problém sledovat hrozně dění a... To je... Jako mě by to problém nedělalo, ale jak sleduju právě ten chat, je pro mě teď v tuhle chvíli jak kdyby důležitější. Osmičková skup. Vydal. No tak jakože mi to nedělá problém, no. Ale dávám přednost něčemu jinému, no. Jak to? Vlastně nic nebylo. Jseš supresor nebo kompenzátor? No, asi kompenzátor. Já potřebuji nějakou sniperku. Na sniperku. Kam půjdem? Označ to teďka ty. Tady. No. U toho baráčku. Ne, za ten baráček. No. Holo je náboje. Máš automatiky napojený na automatiku vždycky? Co? Ne. Jestli máš automatiky vždycky na auto, nebo to máš na single? Jo. Na blízko mám vždycky na auto přeplý. A občas si to přeplu na single, ale třeba to AKčko nemá moc smysl řešit. No mám. Vezmu asi... Snipu to mám na single. Po M-ku. To je? To sem nevejdete. Dlouhá M-ka s osmičkou, nepůjdeš. Třeba tady toho je. Ne. Máš snipu nějakou? Nebo jsi ještě nenašel snipu? Počkej, co je tohle? Extended quick draw, tak to si vyměním. Nemám snipu, mám dlouhou M-ku jako snipu. Teda krátkou M-ku. Vyhodím devítky. Nad náma nic není, viď? Co je kurva tohle? Tečková skoupa. Co je tohle, ty vole? To, co jsem označil. Už tam byl někdy? Jo, to je otevřené, to je open field. Jsou tam nějaký krabice a... Jo. Tak kam půjdem, vole? Banana grow? Ale tady je automatická auta. To je bombová věc, viď? Jsem viděl Shrouda, jak s tím dal 19 kilů. Ne. Kámo, tři... tam mlha jak padla? 13 kilů. Ale můžem tady chvilku bejt, možná. Já nezůstávám v barácích, ty vole, většinou pak dostaneš hrozně vymrdáno. OK. Tak půjdeme nahoru na ten kopec tady, na 345. To je Rámus zase, ty vole. Thank you.
někoho? Ne. Což je divný, že nás 50 life, musíte vybrat. Tyhle, to je mlíko. Zažil jsi někdy něco podobného v reálu? Jo. I horší, že? Jo. A metr. Kolikrát s autem musíš jet vole fakt rokem, aby si viděl. Motorka 320. Ty seš křovák, ty vole. No 300 už. A viděl jsi ji? Neviděl, jenom slyšel. Možná, že půjdou sem, ale to bacha, co? Ta mlha mi fakt hodně vadí. Myslím si, že i tvým počítači. Ne, v počítači mám jasno. Hlavanka byla jasnou volbou. Dal bych si umýt monitor, takhle v týmhle to vypadá, když jsou všude enemy. Já jsem měl na ně furt stříkat při tom pornu, ale. No. Nebo si to aspoň utřit, ale pak se to špatně dostává, ale. No za nic, ne? Ty tvoje červený kaloty jsou fajn. Jak se sundal vůbec úplně? Přes ten kopec prostě nikdo nechce jít? Jak to vy? Ty půjdu z druhé strany. Půjdu jak zombie s pánvičkou. Ty vole, to mi neříkej, že tuhle hru vole, cípneme bez výstřelu. Třeba dostaneme první místo. Jako na talíři. To je jeden kill. Chicken dinner. Mě štve, že se achievementy odsaď nepočítaj. Vy těch senků by bylo božích. Jsem koukal, že jich máš víc než já, to nechápu. To o ně snažím docela. Přejíždím animáky autem, víš. A fkery. A zabijíš je pánvičkou. No toho jednoho jsem zabil. Jsem za ně běžel do půl kilometru a on pak řekl, no dobrá, tak já ti ten achievement dám. Jo? Jo, já na něm mluvil, dej mi achievement. Dej mi achievement, anglicky. A říká, no way, no way. To bychom měli vidět, teoreticky. To bude za těma korunama někde. Mm-hmm. Na kraji zóny asi. To je hodně kousek, no. Zase vezmu tu. Mám takhle střílet na burst, nebo na single? Nechám na tobě, jak se ti dobře střílí. Já ti radit nemůžu. Jo, vidím týpky. Jeden knock. Jo, zales. Druhý knock. Aha. Ale pozor, jsou tady další. Ta dáma. Jo, vidíš ho? Prdele. Co to kurva bylo? Jo, milimetr HPček, já jsem se healoval. Ty jsi healoval, aha. Já jsem měl milimetr HPček.
Ty vole, bych neudělal stejně nic. Já ho nahitoval, vole, a on se otočí a sundá mě dávku jak nic. Jsem se neměl healovat, sorry. Tak ještě jednou. Byly tři? To byl poslední z nich. Ne, aha. Čtyři byly. Tři. Ne, tři byly, tři. Tři? Teď natočím. Kdybych možná... Kámo, já ho skoro sundal. Kdybych já střílel, tak... Ty jsi zhýloval celou dobu, i když on tam střílel se mnou, jo? Ne, to bylo, já nevím, to byly dvě milisekundy, jak no. Já z vás, kluci, umírám, ty vole. Byly dvě milisekundy. Ale tak co mám dělat, to je milimetr života, to bych stejně chcípnul. Možná bych ani nevystřelil. Jo, ale sám si viděl, vole, že bys měl hrozně moc času, než sundal mě, vole. Hm. Nevím, vy kluci to vždycky hrajete tak divně, vole, s tím vaším healováním. A pojď ještě jednu. Počkej, já tady vole, kupuju crate, vole. Chviličku, kde to bude? Já už nemám prachy tady na tom účtě. Ne? Ne. Já už jsem to všechno vystříhal. Jsi kupoval i ty za tu sedmičku, viď? Mhm. Ten systém těch crateů je fakt nesmyslný. Ale mi to tak přijde. Blyať. Suka, blyať. Seid ihr eigentlich alle komplett scheiße oder was, man? Se zavali jebala, dolbajok. Scheiße, Schweine. Fuck you all. Fuck you, niggas. Fuck you, nigga bitches. Fuck you, you are reported. You are reported. Retarded, ne? Ne reported. Retarded black bitch. Come on. Come up. Fuck your mom. Come down. Fuck your mother. No. Fuck you, black slut. Kam půjdem, ty, black slut? Fuck your nipples. Kam chceš jít? Teď to vyber ty. Ty chcípnu, když to vyberu. Tak jo, jsem tady. To chcípnem. Já vím. Ale většinou chcípáš ty dřív. No se to jednou obrátí, jako se to obrátilo přednedávnem. Minulou hru jsem chcípil já dřív. Ale to bylo skoro ve stejnou chvíli, jak ty. Jo no. Já jsem dva lenoknul. To se taky počítá. Já to nechápu, já ho tím AKčem nastřílel, vole, a on se otočí a bum. 100% jsem dostal zase headu, určitě. Nepochopím to, vole. Hele, kam půjdem? Půjdem asi do toho velkého skladu, ne? Tady. Kam jdeš? No tady. Jo. Koukej, ne, na mapu. Je tady jeden týpek, jo? Bacha. Jo, viděl jsem ho. Jsou daleko, ty vole. Máš zbraň? Do piči má gunu, zdrhej. Okej, okay, zdrhám pryč. To si prošvih dost. Nevím, co to má, ty vole, ale... Ale mě jsem dal. A je to. Zóna jde dobře. Jdeme tady k tím barákům, snad tady někdo nebude. Ty si vůbec s tím padákem moc nerozumíš, viď? Čím? S padákem. Ne, dobrý. Já prostě jenom blbnu, no. A když hraju solo, tak mi to jde, a když hraju s váma, tak mi to nejde, prostě. Bych měl hrát spíš solo, no. Nebo hrát s váma, ale na solo, prostě. Se blbě soustředíš. A neumím hrát v týmu, no. To je můj problém. Já hodně koukám na ty videa právě, jak frézy hrajou v týmech, vole. Podle toho se snažím taky hrát.
A když hraju sám, tak hodně hraju squady. To prostě neumím, já jedu za sebe a nejlépe prostě, no, nejlíp mi to jde prostě, když jdu solo. V týmu totiž se musíš naučit využívat výhody toho, když je vás víc na jedno. A ne na něj chodit vole po jednom, ale prostě rovnou na něj. No ty jsi byl v tom velkém baráku? Jo, všude je hovno, mám akorát samý skoupy vole. Mám milion skoup vole, ale nemám nic. Nemám brokovnici, jdeme dál od nich. Vidím tuhle sračku, to je mi k ničemu. Oni to rushujou. Ne, to jsem byl, já jsem odhazoval bordel. Brokovně, teda granát je dobrý? Náhodou. V životě jsem ho nepoužil. V životě mě nenapadlo ho použít. Ty jdi do hajzlu vole, buzrante. To mělo bejt vole, hajzle. Vrátí do píči, vypadni odsaď, já tě sundám vole. Ty vole, tam přiskočil a sundal mi to. Naposled, když mi to udělal frajer v randomech, tak jsem ho sundal. Před náma. Já ho vidím, no. Cílej, červený auto. Já mám brokovnici, ty vole. Aha, tak proč si bylo tu skoupu? Pojď, to sundáme brokstou. Ty nemáš ani pistolku? Ne. Pojď, on zastavil. On ví, že máme brokovnice. Pojď. Jdu zleva, ty zprava. Jo, prdele. On jde. Jo, rychle. Jo. No, je za tím autem, míří na mě, kuší do mě střílí. Má kuši, střílí. Teď přebyl na druhou zbraň. Je z druhé strany, točí se kolem tebe. Kill. On byl solo, ty vole. To je dobře. On pravděpodobně dostal vysypáno, už od někoho. To neměl náboje. Co jsi říkal? Že neměl náboje. Že jo, proto nám byl na tom kuši, vole, a mířil na mě. Osudová chyba. A měl něco, co se dalo použít? P19C. Automatická pistol. Ale tři to náboje. Tak už si vezmu. Jsme teďka docela socky, ty na zbraně. Tady jsou baráky hned. Prázdný. Sam byl? Tady, no, v těch... Adem... No tady vpravo, vedle mě. Ukáž jo. Na mapu. Ale jo. Jo, tam jsi byl? Tam v tom jenom baráku? Ne, po těch dvou. Máš nějaký devítky? Bandážovat? No já běžím asi dál do těch baráků. Totálně suchej. Budu asi hrát turnaje v Minecraftu, nebo já nevím. Cože, v tom se dají hrát nějaký turnaj. Ne, já si dělám prdel, ale prostě já nevím, jak na sebe upozornit, víš? Ale ty si ho sundal, jo, myslíš tohle. A tohle je přesně ta týmová práce, o který jsem mluvil. Jeden z nás padne, ale druhý ho sundá, vole. Oni se všichni hrozně bojí obětovat, vole. Mně je to jedno, já tam prostě naběhnu a doufám vždycky v to, že to dopadne tak, že... No, já právě tam naběhnu, ale Garda mi říká, proč tam nabíháš, vždyť jsi umřel úplně. Ale on už tam nenaběhne, že jo? No to je prostě, vole, Lagarda, vole. On ví všechno nejlíp a tak prostě všichni si chcípně, to je mi to jedno. A to není jenom o Lagardu, to je o Lagardovi, to je i o ostatních, že jo, že...
Že se prostě nehrajou dál. Protože když jste... Je, zóna, pojď. Když jste oba dost rychlí, tak ten druhý většinou stihne toho týpka sundat, vole, ještě než dostřílí mrtvolu. Vole, ale zóna prostě dva. Je tam ty rychle, nesmí nikdo zaspat. Jdeme přes vodu. Viď, tak jdem k mostu asi. Nebo to přeplavím radši. Můžem přeplavat asi. Radši jo, ale. Ale tady to půjde možná přejít. Jo, jde to přejít. To je dobrý, to je. To dobře vymysleli. To můžeš si přejet autem možná. Bych chtěl vyzkoušet. Jo. No, můžem tady hned auto. Já to vyzkoušet. OK. Tak bejti, já se jdu nalutovat. Klasika. Ty vole, já jsem pičus. Zajel jsi jinam? Já jsem to převrátil. Ale... Tady je automatická kurva. Brokovnice. Hele, šlo by to, ale musel bych přesně po středu, vole. Jenomže já jsem zajel, vole, trošku do prdě. Jo, dobrý, už to jde. Ty vole, ale hrozně pomalu. Tak to asi nejde. Nic, já jdu pryč, než to bouchne. Bouchám jako zban. Musel bych po středu. Utopil jsem auto. Mm-hmm. Ty lutíš celou dobu tam vpravo? No, v tom velkém padu. Dobrý, takže tady v tomhle s tom malém si nebyl. No. Ty vole, zóna. My musíme, no. Mejít. Tak jdem. Chudák auto. Ryb lada. Ryb lada. Lada ryb. Myslíš, že doběhnem? Já jo, ty ne. Ty máš krátký nohy. No, ty máš krátký rozum. Každý má něco. Nebo krátký péro. Kámo. Tady někdo půjde. Jsem si tam. Tamhle je pravo auto. A to můžu vyzkoušet znova. Vrátíš do zóny, ty jo. Mám falešnou snajpu. VSSO? Ne, ne, ne. M-ku. Krátko. Jo, snipu, na kterou nejde dát skoupa, jo? Ne, jde, osmička. Jo, krátká M-ka vlastně. Ta na můj vkus moc kope. Je kopavá, no. A vpravo někdo koupé. A, paráda. AKčko, jestli chceš. Taky na tvůj vkus moc kope. No, já to nekope. Vůbec. Bylo po tobě? Před náma enemy. Dva jsou. Ode mě na N-ku, od tebe budou na 15, 20 nebo 25, něco takovýho. Dva tam byli. Běželi k pobřeží. Okej. Okay. Jsem u tebe. Možná, že šli směrem sem, tak bacha na to. Vidím, jasně. Slyším něco, jsou na tom člunu, vidíš ten člun? Jo, vidím. To nemá cenu střílet. To prozradíš akorát. Hele, oni jdou sem? Stalo se mi to? Ne, to by bylo... Vidím tak nějak jako krouži, vidíš to? Hm? Máme možná pálit? To možná dělají kvůli tomu sniperovi tamhle někde vpravo. Já se nebyl prozoroval, musíme přeplout přes vodu. Máme tady další člun, jestli chceš. Já bych plaval radši. Že oni po nás budou pálit. Chceš přes člun?
Jo, klidně. Já jenom. Tak pojď. Pojď. Jeď. Že v těch barácích někdo bude? Jo, myslím, že určitě. Si sundám skoupu a jdu tam. Tady je dobrý. Tady dokonce chybí tady náboje a jsou pozavídaný dveře. Tamhle skoro chybí u něj náboje, víš? A všude jsou pozavírané dveře. A? Pozor na to. Víš někoho? Ne. Jsou za kopcem. Tady first aid. Potřebuješ nebo mi ho dáš? Vzal jsem si ho. Nebo zrand. Jdeš dvojkovou skoupu? Ne. Tady tohle. Tady ty zóny už jdou pomalu, že? Jo. Pole. Já musel jít přes to pole, hnusný. Kterou stranou se vydáme? Po pobřeží? Po pobřeží, no. Máme 20 vteřin, měli bychom to spíš točit. Zůstal bych tady schovaný za kopcem. Ty baráky pod náma. Ty čumím tam. Kdyby tam někdo byl, tak už asi dostanu. Já si musím dát boost. Čas koukej na záda. Padá nám na hlavu? Tamhle kousek. Když je tam někdo půjde?
Ty vole, tady je loot jak svině. Já to moc lootu nemám, on. Holo. To je to... tlumič na SR-ko. Nemám SR-ko. Máš SR-ko? Ne. Jo, máme SR-ko. Chceš karku? Doběhnu ti pro ten tlumič. Chceš tu karku? Ne. Já totiž SR-kem moc nemůžem, takže... Mám SR, mám kompenzátor, anebo tlumič, jak chceš. Tak tlumič mi dej. Já to s ním neumím, tak ať mě aspoň není slyšet. No. A 7,62 budu potřebovat. Kde seš ty vole, tamhle. Pojď, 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 rychle, nemáme čas. Pet, tlumič vyhoď. Hele, bullet loops, tlumič, kompenzátor. Cheapet je asi lepší, ne? Cheapet je lepší než tom. Tady máš 30 nábojů, jen. Cheapet je lepší než ten, ne? To se rozmyslí, co chceš. Jestli chceš, vole, rychlejc nabíjet nebo přesně střílet. Vidíš někoho? Bude někde tady blízko. Já vím. Jsem z toho postraný úplně nehorázně. Jsou tady hned nad náma někde. Mám je zkusit odstřelovat? Já je nevidím. Sedna to, jdem se dostat do zóny. Tady je velký kámen. Zóna, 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 zóna. Neříkej mi to, já slyším, právě vidím mapu. Tady jsme šikovně docela. Ne. Můžeme čekat na zónu a nechat se je vykropit. Hele, 6. Jestli je to poslední tým a my jsme dva sami proti ním. Já nevidím. Ale žádná střelba, to je fakt poslední tým. Jdem pomalu z zóny. Vůbec nevím kudy, ale protože tady je to úplně na hovno. Jo, vidím je. Jo, vidím je. Jenom... Musíme do zóny. To je celý tým. Jsou to airdropu. To prdele. Já nevím, jestli mám pálit, nebo mám na to vystrat. Pálíš je? Pojď za ty z kameny tady, rychle. Viděl jsem jednoho z nich běžet do té haly. Hmm. Nebo k té hale, tak bacha na to. A další bude zleva, jo? To je celý tým jeden. To už by se dávno stříleli. Jo, zleva. Jeden je v hale. Tam se vylez z haly. Teza. To je celý jeden tým, tyhle, to jsou zmrdi. A kde ten zbytek, že by tam byli všichni? Nevím. Tam běžíš. No do zóny. Ne, není to celý tým. Tak je necháme vystřílet se trošku. Tu zeme. Když tak buď skrčenej, ty vole. Tohle bylo blízko. Hmm. To si nestřílel ty, viď? Ne.
Bylo to totiž tady za kopcem, vole, vpravo. Jo, tamhle, vpravo. Na esku byl, na esku vyskočil frér. My se nokujou navzájem, buzeranti. Macha na to esko, jo? Zona. Jsme přijít. Tři. Jsme dva proti jednomu. Pojďme. Nepřeháněj to. Opatrně. Nejdřív ho musíme objevit. Vidím jednu mrtvolu. On bude zarazit v tom křoví nahoře. Vidím ho! Esko, za barák, teda za těma budovama tam. Healuju se rychle. Jo, prdele. Ty vole. Nahýluj se no, nahýluj se, on poběží za mnou. Osky! Fuck you bitch, fuck your mother. Viděl jsi to, ty, to bylo ofo, jsem mě malém trefil. Dobrý, dobrý, dobrý. Teď to udělat ještě v jiný normální hře, ne v testu a bude to dobrý. A byl dobrý, byl kurevsky dobrý, málo mě sundal. Dobrý, a tím končíme pro dnešek, jo? Jo, jo, v nejlepším se má končit. Díky za hru. Já díky taky, dobrý. Tak jo, čau. Čau, čau. No nic, tak jo, tak se mějte pěkně. Mějte se pěkně, soutěž neproběhla, protože se nikdo nepřihlásil, ale příště to určitě bude lepší. Soutěž bývá mezi 8. a 10. hodinou. Mám ještě nějakých 6 kódů. Budu určitě rozdávat potom ještě další kódy z Humble Bundle, který budu podporovat, respektive který budu, na kterém budu mít subscription. Takže se máte na co těšit. Budeme hrát hlavně PUBG, pak další hry podle toho, co bude zrovna trendy a co vás bude nejvíc bavit. Tak jo, mějte se pěkně a díky moc, že jste mě sledovali. Pokud chcete vidět oznámení při dalším streamování, dejte follow, dejte si tam oznámení, případně můžete dát i odběr na YouTube a budete vidět všechny novinky. Dole pod videem vidíte i Twitch. Na Twitchi dávám případné změny v programu. Tak jo, mějte se pěkně a dobrou noc. Čau.